V minulém videu jsme se začali věnovat vodní páře. Ukázali jsme si, že ty přístupy, které jsme používali u ideálních plynů, jako byla stavová rovnice, už tady použít nelze a že parametry vody se určují buď z tabulek nebo z diagramu. Pro obojí platí, že už to jsou empiricky naměřená data. A dneska se podíváme na děje ve vodní páře. Budou to víceméně ty samé děje, které jsme měli u ideálních plynů, takže izotermicky, izochoricky, izobaricky a adiabaticky. Nebude tady politropický děj, protože z definice politropický děj je děj při konstantní měrné tepelné kapacitě, což u vody nejde. Tady se tepelná kapacita mění. A jako novinku si přidáme izoentalpický děj. Řekli jsme si, co všechno u vodní páry nefunguje. Ale co všechno teda u vodní páry funguje, co můžu použít při výpočtu dějů? To, co nestratilo svou platnost a asi nikdy ani nestratí, je první zákon termodynamiky. Všechny údaje, které máme zakreslené v diagramech nebo zapsané v tabulkách, jsou v měrné podobě. Takže první termodynamický zákon budeme vždy používat v měrné podobě. Takže buď v této, nebo v té formě s entalpií. Dále také platí definiční vztah entropie. Poté taky platí definiční vztah entalpie. Tedy, že entalpie se rovná vnitřní energie plus součin tlaku a měrného objemu. Poté, jak už jsem říkal, pokud si potřebuji dohledat jakýkoliv parametr, nepoužívám žádné vzorce, ale diagramy nebo tabulky. A s tímhletím si vystačíme. Můžeme tedy přejít na konkrétní děje. A začal bych takovým specifickým, a tím je vypařování. Když se podíváme na test diagram, tak pokud vezmeme to vypařování v klasickém slova smyslu, tedy při konstantním tlaku, tak si tady můžeme hned zapsat. Budeme zkoumat vypařování při teplotě 200 stupňů Celsia. Bude mě zajímat, jak se změnily energetické veličiny plus jaké teplo jsem k tomuto ději musel dodat. Když se podíváme do diagramu, tak 200 stupňů se nachází zde. Vypařujeme ze syté vody na sytou páru. Všechny údaje, které se vztahují k syté vodě, třeba entalpie syté vody, tak ty údaje se píšou s čárkou, s apostrofem nad tím písmenem. Naopak, pokud se informace, ten parametr, vztahuje k syté páře, tak v tabulkách najdu označení s dvěma čárkama. Ten děj, který tady probíhá, vypadá takto. Voda se totiž vypařuje při konstantní teplotě. A když se podívám na tvar izobar, tedy těch černých křivek, tak si můžu všimnout, že třeba 1 MPa se tady chová v přehřaté páře takto, ale ve chvíli, kdy vleze do oblasti mokré páry, tak naraz ta křivka je rovná a shodná s izotermou. Takže vypařování se také někdy říká izotermicko-izobarický děj. Dobře, jak teď zjistím, jaké teplo jsem dodal tomuto ději? Když se podívám do zadání, nebo do toho seznamu, co jsme si tady psali, co můžu použít, tak pokud chci znát teplo, použiju první termodynamický zákon. Žádný z těch vztahů pro ideální děje, nic takového. Co mi říká první termodynamický zákon? Říká mi dvě věci ve dvou formách. A já si vyberu tu druhou, tedy že dodané teplo se rovná změně entalpie plus technická práce. Pokud se neměnil tlak, což vidíme na tvaru izobary, což je tenhle ten případ, tak technická práce se nekonala, protože ta úzce souvisí se změnou tlaku. Proto vidím, že teplo dodané při ději se rovná změně entalpie. No a tu entalpii si můžu najít dvěmi způsoby.
buď tady z diagramu, což má určitou míru nepřesnosti, anebo z tabulek. Mohl bych tady odhadovat, ale já jsem si našel přesná čísla v tabulkách, takže entalpie pro sytou vodu při 200 stupních je 852 kJ na kilo a měrná entalpie pro sytou páru při 200 stupních je 2792 kJ na kilo. Když tyto entalpie od sebe odečtu, tak zjistím, že teplo, které jsem musel dodat páře, aby se vypařila ze syté vody na sytou páru, se rovná 1940 kJ na kilo. Tomuto teplu, které musím dodat syté vodě, aby se vypařila na sytou páru, se říká vypárné teplo a taky se někdy značí jako L2-3. To už jsme možná potkali na střední škole ve fyzice. Můžu se taky zjistit spoustu jiných zajímavých informací o tomhletom ději. Když se podívám na izobary, tak tady máme izobaru 2 MPa a tady 1 MPa. Naše vypařování probíhá spíše blíže 2 MPa, takže mohl bych odhadnout, že to vypařování může být třeba při tlaku 1,7 MPa odhadem, ale tabulky mi dají přesnou odpověď. Ty mi řeknou, že při 200 stupních má voda tlak 1,55 MPa. Co se týče zbylých energetických veličin, tak víme, že technická práce žádná nebyla, protože tenhle ten děj je izobarický. Co se týče změny vnitřní energie, tak jsou dva způsoby, jak ji vypočítat. Pokud máme dobré tabulky, tak můžeme odečíst vnitřní energii syté páry od vnitřní energie syté vody. Pokud takové tabulky nemáme, tak my můžeme použít definiční vztah pro vnitřní energii a entalpii. Vnitřní energie je tedy entalpie minus tlak krát měrný objem. To všechno pro sytou páru. Minus zase entalpie pro sytou vodu minus tlak krát měrný objem pro sytou vodu. Každopádně číselně by mi vyšlo 2594 minus 851 kJ na kilo. A vyšlo by mi, že změna vnitřní energie se rovná 1743 kJ na kilo. No a co mi poslední zbývá, co si můžu vypočíst, je objemová práce. Objemová práce se opět nepočítá pomocí žádných vzorců, které se měly u ideálních plynů, ale z první formy termodynamického zákona číslo 1. Takže dodané teplo minus změna vnitřní energie. Dodané teplo už tady máme vypočítané jako rozdíl entalpii. Takže 1940 minus změna té vnitřní energie, což je 1743, a ta vykonaná práce mi vyjde 197 kJ na kilo H2O. Co se týče vypočtu toho tepla, které potřebuji pro vypaření vody, tak můžu použít první zákon termodynamiky, ale můžu si taky pomoci definičním vztahem entropie. Z tohoto vztahu totiž vyplývá, že plocha pod křivkou v TS diagramu má význam dodaného tepla. Protože tady tato plocha má obdélníkový tvar, tak jednoduše můžu určit, že to teplo, které potřebuju k vypaření, je dáno rozdílem entropii krát výškou toho obdélníku, což má význam jako teplota. Takže teplota krát rozdíl entropii. Přičemž nesmím zapomenout na to, že teplotu musím dosazovat v kelvinech. Když se ještě trošku podrobněji zanořím do TS diagramu, tak si můžeme všimnout, že pokud zvyšuju tlak při vypařování, tak obdélník pod touto křivkou je menší a menší.
To znamená, že čím je vyšší tlak při vypařování, tím méně tepla potřebuji dodat k tomu, abych tuto vodu vypařoval. Vypařené teplo je menší. Což je snaha všech elektráren vypařovat tu vodu při co nejvyšší teplotě, aby to teplo, které vrazí do vypařování vody, tedy energeticky neúplně výhodné činnosti, tak aby tohleto teplo se snížilo na minimum. Dále si můžeme všimnout, že když půjdeme ještě výš a ještě výš, až úplně do tady tohoto bodu, tak naraz nebudu potřebovat žádné teplo k fázové změně. Tady tento bod je totiž velmi specifický. Tohle je bod, kterému se říká kritický bod, a je to bod, při kterém už zmizí ta část té mokré páry. To znamená, že voda se na páru přemění přímo. Ono se to strašně těžko představuje a ani to není úkolem, nebo není to úplně třeba, abyste věděli, jak to vypadá, ale vím, že pokud prostě přejdu tenhle ten kritický bod, který nastane zhruba při 374 stupních Celsia a 22 megapaskalech, tak už neexistuje nic jako mokrá pára, vypaří se to prostě napřímo. Celá tato oblast je předmětem výzkumu, protože tohleto umět by chtěla každá elektrárna, protože tím ušetří na vypařování té vody, ale udržet tyhle ty parametry dlouhodobě a stabilně není úplně jednoduché. Takže tady tuhletu oblast vlevo nahoře ani nemusíme moc chápat, nemusíme se jí moc věnovat. Tak tím máme teda kritický bod a vypařování a můžeme přejít na izobarické děje. Izobarické děje víme, že jsou při konstantním tlaku. Podle toho je poznáme. Můžeme ale taky dostat zadání, kdy ten děj bude popsaný spíše technologicky a já podle té technologie nebo podle toho zařízení, které tam je, potřebuji poznat, co za děj to je. Takže jak poznám izobarický děj? Pokud se ten děj koná v čemkoliv, co připomíná potrubí, tak vím, že ten děj je izobaricky, pokud v tom potrubí není něco, co by mi způsobovalo ztrátu tlaku. Prostě v potrubí se udržuje nějaký konstantní tlak, něco tam to médium natlakovalo a to médium pouze proudí. Potom, pokud se ten děj děje v kotli, což potom pochopíme, že kotel není nic jiného než svazek trubek, tak ten děj je taky izobaricky. No a potom, jasně, pokud je to děj v atmosféře nebo v něčem, co vím, že tam je konstantní tlak, anebo taky pokud to zařízení, ve kterém ten děj probíhá, je kondenzátor, tak ten děj je také izobaricky. Kondenzátor je opět soustava trubek, které jsou jenom ochlazované, takže voda v nich kondenzuje a kondenzace probíhá při konstantním tlaku. S izobarickými ději už jsme se setkali. To bylo výše zmíněné vypařování. Ale ne všechny izobarické děje nutně zahrnují nějakou fázovou změnu. Ukážeme si, jak vypadá izobarický děj v TS diagramu a potom ještě v tom, co se pokusím nakreslit, tedy v HS diagramu. Ukážeme si izobarický děj, kdy ta fázová změna není. Takže můžeme začít třeba na páře, která má tlak 2 megapaskaly a teplotu třeba 400 stupňů. A tato pára izobaricky je ochlazená. A teďka potřebuji navrhnout tu teplotu tak, aby nedošlo ke kondenzaci, takže zhruba na 300 stupňů, ať je to jednoduché. Dokreslím zde ještě HS diagram. Když se podíváme do TS diagramu, tak pára o 2 megapaskalech, 2 megapaskaly máme zde a 400 stupňů máme zde. Takže stav páry na začátku je zde. Pokud se ta pára ochlazuje při konstantním tlaku, tak musí mít po izobaře, tedy po čáře konstantního tlaku, do doby, než protnu 300 stupňů. Takže toto máme začátek, toto konec. V HS diagramu bych si našel
čáry konstantního tlaku, tedy ty izobary, a potom izotermy. Izotermy by vypadaly zhruba takto. Tak, 2 megapaskaly. Ty by mohly být třeba zde. A tady tato čára by mohla být teplota 400 stupňů. A tady bychom měli počáteční stav páry. Ta pára by se potom ochlazovala do doby, než by protla izotermu 300 stupňů. Takže tu si dám zde. A na průsečíku těchto dvou křivek bych našel koncový stav. Takže ten by se nacházel zde. HS diagram je mnohem více přiblížený, má lepší měřítko, takže z něj spíše budu brát informace o počátečním a koncovém stavu. Obzvláště o entalpii. Právě z tohoto grafu bych mohl celkem přesně odhadnout, že počáteční entalpie páry byla 3250 kJ na kilo a koncová byla 3020 kJ na kilo páry. Pravděpodobná otázka, kterou bychom chtěli odpovědět, je, jaké teplo ta pára musela odevzdat, když došlo k tomuto ochlazování. Teplo opět počítám z prvního zákona termodynamiky a protože se jedná o izobarický děj, tak z druhé formy. Z druhé formy proto, protože se nekoná žádná technická práce, tlak se nemění, takže vidím, že teplo je dáno pouze změnou entalpii. Změna je vždycky koncový stav, což je H2, minus počáteční stav. Koncový stav je tedy 3020 a počáteční 3250. Vidíme tedy, že jednomu kilu páry jsem musel odebrat 230 kJ tepla. Znaménko tady máme minus, což mi jenom potvrzuje to, že jsem všechno spočítal správně. Záporné znaménko u tepla totiž znamená, že teplo opustilo soustavu, což je přesně náš případ. Pokud bych chtěl spočítat nebo určit další veličiny pro jednotlivé stavy nebo pro celý ten děj, tak postupuji víceméně podobně jako u toho vypařování. Kdybych chtěl odečíst entropii, tak prostě slezu dolů na entropii. Kdybych chtěl měrný objem, tak si najdu izochory, mezi kterými se ten konkrétní bod nachází a zhruba odhadnu měrný objem a tak dále. Toto video už se mi natahuje řádově déle, než jsem čekal, takže zbylé děje izotermicky, izochoricky, adiabaticky a izoentalpicky si probereme v dalším videu.